Takže čusky, busky, autobusky. Já jsem Gameflex.cz a já vás vítám u mého prvního videa z Minecraftu. Tohle je přesně Annihilation. Hide and Seek. Jak už můžete vidět, tak jsem se schoval. Na místečku jsem redstone lampa. Před nějakou chvíli jsme začali, no. Tohle, jak už jsem zmiňoval, je moje první video z Minecraftu. Samozřejmě jinak se nacházíme jinak jsem na gamerově serveru, který tam má i Survival Games, Hunger Games, Hide and Seek, pak třeba i Annihilation a tak dále. No. A tady budu asi z toho natáčet jakoby, ne jako úplně série, že bych, já nevím, třeba 10 videí natáčel jenom třeba Hide and Seek, nebo tak. Ale třeba natočím dvě videa z Hide and Seek, pak třeba, já nevím, 2 videa z Annihilation a tak dále. To ještě nevím. Ale z tohohle serveru budu natáčet často. Nebo pak budu ještě natáčet Team Fortress 2, Fistus of Fraps, já nevím ještě, no, Farming Simulator, no prostě různé hry, které mi napadnou. No, nebo také můžete napsat do komentářů, kterou hru chcete, abych hrál, nebo abych ji natáčel. No a jinak, co bych tak říkal, já vím, ten Hide and Seek je docela nuda, když natáčíte. A mě ještě větší nuda je to ve dvou. Já nevím, tak videa budu se snažit, aby byly 30 minutový. Nebo aspoň tak 20 minutový, já nevím. Ještě uvidím, kolik budu mít času. Já. Tak kolik je síklů? Už 9, jo? Ale sami jdeme s těma dvoma hydrama. Jo, jsem dobrý. Jako ne, že bych se mi to povedlo poprvé, ale jako vždycky mě to potěší, když takhle jsem třeba mezi 2 posledníma nebo 3, 4. A zajímavé je, že vždycky ti síkři chodí nahoře. Tamhle jeden. Co prostě. Ty zmetku. Krucinál, jako kdyby věděl, že tam jsem. Jako kdyby vážně věděl, že tam jsem. Tak ale tohle není normální, ten měl cheaty. Ne, ale ono. No tak, dají toho jednoho, tak to už se nedá. To je sníh. Dobrý, ne? Jo, ale jako kdyby vážně věděl, že tam jsem. Že by mě viděl? Pochybuju. A jo, šlo tam nějaká. To je podejřený, no, ale to tady je vždycky. Ale šla tam jsem nějaká kniha, tak, ale nikdo tam nebyl. Pokud ho nezabil. Ne, to nebylo. Skočit, nemůžu skočit. Ach jo. No, takže tady jsem se měl sejít dolů, no. Ne, já jsem šel na druhou stranu, Já jsem šel na druhou stranu. Nebo poběhni, no. Tady ten malý. Je. Tady běhala ta knihovna. Ty jste pryč. Jo, já ho zabil. Jo, jsem dobrý. Ne, jako, že by se mi tohle povedlo poprvé, ale jako málo kdy se mi stane, že se mi tohle povede. Zase připojím na další server. Možná to Annihilation to budu natáčet už ve více lidech. Budem 2. Ještě se Semarem. A jinak budu se nějak tak snažit, aby jako asi nejčastěji málo kdy budu natáčet že s někým, ale asi budu taky natáčet, ale hodně často budu vyloženě natáčet sám.
je. Jo. A dohrajem tohle hru a tohle video končím. Co jsem? Pilna. Aha. Tady má takové šikovné místečko. Víte na této mapě? Jo, je to na této mapě. Sorry, tam já nemůžu být. Aha. Tak mě tady hlásí, že tam nemůžu být. Tak tam nebudu. A oni spíš ty síkři běhají vevnitř, takže já tady začnu takhle sem. Tohle semka. Já už jsem schodný blok. No. A jako málo kdy ti síkři běhají jako venku. Hodně málo běhají. Nebo tak, já nevím, když nás tady je, kolik nás tady je. No, když nás tady je 23, tak asi tak 2 běhají venku. 1, 2. Protože nějak všichni jsou naflákaní vevnitř, takže jako tady mám hodně velkou šanci, že tady přežiju. Ne, jako že bych tomu důvěřoval, ale je tady větší šance tady přežít, než kdybych byl schovaný vevnitř. Je rozhodně větší jako ta šance. A dopačit. Dobře. Tak není taková ta šance, než jako uvnitř. A jako kdybych měl něco jiného, tak by to nebylo možná tak zase tak nápadný, ale jenže to bylo tím, že jsem měl knihovnu. Ach jo. To je nějaké takové podezřelé. A jinak často mívám jako, co to je? To je tráva.